Tak teď se momentálně nacházím na střeše hospody, respektive místního pohostinství v Dobřehovicích, jo. Takže když byste chtěli vidět Dobřehovice z nějak stačí perspektivy, tak to vypadá asi takhle, jo. Dole Finku, kdybyste nevěděli, tak sedí Zdenek s Miladou, že jo. Čekaj nás, až mi to frisbee tady z té hospody sundáme. A tamhle zrovna přijíždí vytáček, že? Tak, já jdu na to. Takže první pokus byl neúspěšný, neboť jsme zjistili, že máme krátký bazmekátor. Momentálně si myslím, že taháme kurva moc dlouhý, jako. A to kurva moc dlouhý, kolik odstanu, vole. Vole, si asi něco vytáhnu z prdele, ne, vole, do píču. Prostě ten Needlex single nechci. Ne, tak na, tak drž telefon. Natáčí to, jo? Ano. Posvěcej jméno tvé. Můžu vůle tvářku nebyl taky na zemi. Co tohle prkno? To je náš vzlejší. To je nám přece jen dnes. A tu znám naše vyhodení alergii, které jsme provedli. Já už jsem si našel svůj cajk. Takže je ideální záležitost to. Dámy a pánové, jdu na věc. Oštěpařen železný. Takže bacha tam dole. No momento, por favor. Čekám, stále čekám. Už mohu? Ano. Ano, máme tady i své diváky, který... Ano. Jej mexickou vlnu! Jo. A je to tam. Vítězný jásání někdo. Ano, zde vidíte krásné Radkovo chlupaté bříško. No. Tady máš tu tyčinku. Ale já to někam schovej, vole. A příště víme, kam pro ní jít. Děkujeme vám za pozornost, vážení diváci. Tak můžem. Stížený podmínky, prej. Soulami. Na hovno. Taky na hovno, ježíš, já jsem se lekla. Co hovádí? To je dobrá rozehřívačka. Wow! Tak bere jednoho nebo druhého. Tak jo, tak si stoupněte dál, kluci. Ty krávo. Sorá. Tohle slovo je zakázaný, vole. Já vím, ale... Sorry. Dobře, že jsem dal čepici. Na poslední chvíli, co jsem ho viděl, ty Yeah. Tak to zmrdá. Tému. Zase
nějaký triček, ale kluci ne, teda když už. A je to dobré. Smrtka. Hezké, hezké. Taková hračička, co? Ty vole, se to vyčí. Můžeš se jí mout? Jo, a ne, já ho chci... Podpíjte mu hodně třeba, nebo počkej nějaký. Kluci, máte telefon. A třeba jako ze předu, jako z půlky to natáčí. Prostě, abys mě tam viděl celýho. Jo. Odrazili od sebe? Jo. Ježe. Je to tam. Je. Yeah. Já jsem pod nohou teda, no, ale... Jo. No, musí jít přes ty nahrát. No. No. Kdyby tam narvali příští. A co jsi mě srovnal? Yeah. Listen.